Mahmud Muradov už je v oktagonu a co-main event dnešního gala večera může začít. Jdeme si tady představit oba bojovníky. Modrý roh, reprezentant Gamet týmu, 41 let, přes 56 zápasů, z toho téměř 19 knockoutů, 183 cm vysoký brazilský bojovník Eduardo. Jeho soupeřem za červený roh je reprezentant MMA Monster. Jeho profesionální bilance zní 15 vítězství a pouze 6 porážek. 190 cm vysoký, 28 let a velká hvězda X-Fight Night a dalších organizací. To je vizitka Mahmud Muradov! Kilogramů. Jdeme na to! Rozhodčí tohoto zápasu Jakub Miller. Tip Sport Arena v Pardubicích je připravena na tento předposlední zápas dnešního velkého gala večera. Tady v tomto městě, kam se znovu XFN vrátilo zpátky. Mezi oběma je samozřejmě nejenom váhový rozdíl, ale také výškový. Pojďme tedy na to. Tady low kick a hned poměrně brutální výměna na začátek tohoto zápasu. Pak už má jednu takovou neblahou zkušenost s Brazilcem právě. Tak to bylo. Přímo mezi nohy, hodně to klaplo. De Oliveira se okamžitě omlouvá. Na jednom zápasu s XFM právě v tom hotelu Praha měl Mach zápas o titul s jedním Brazilcem a mělo to podobný průběh. Taky dostal přesně takhle nakopáno do suspenzoru a pak bohužel teda zápas prohrál, protože mu Brazilec překopil jeho klíční kost. Takže doufejme, že tentokrát to bude mít úplně jiný průběh. Muradov má samozřejmě 5 minut na odpočinek, ale vypadá to, že těch 5 minut nevyužije. A bude chtít pokračovat dále, i když stále není úplně v pořádku. No, ta zadní noha Brazilce je hodně nebezpečná. Ale Mach je koncentrován, myslím si, že je v úplně jiném rozpoložení, než to bylo ten minulý zápas. Krásně se hýbe. Čistá brada, přistála Brazilcovi na pravou tvář. Bradu teda. Olivera, ten ho posílá na zem. Tak a teďka, aby si to Mach připravil na pořádný ground and pound, zatím mu tam dává ramenem do brady, což je strašně nepříjemná věc, když to někdo umí. Taková polská specialita. Nahoru, dolů, Brazilec se směje. Je to showman, už nám to ukázal, ale při nástupu. To zase klobou dolů. Tak to má být. Ve 40 letech mlátí mě Muradov do obličeje, no a co? Další rány. Tak mu De Oliveira vrací. Výborně, výborně má. Krásně mu drží pravou rukou, jeho pravou rukou. Levá
část je úplně odpítá, ale zase se směje. Vypadá to, jako kdyby to De Olivero spíše probouzilo. No. Je možný, že už měl zápasy s jinýma trenérama. Rafi je stále aktivní na zemi. Ale Mago zasypává úderama, břicho, hlava. Záda, vypadá to na krásné škrcení, ale to bych se divil, kdyby tohle Brazilec plácnul. Ne, ale v tom to nebylo pohledou. Stále zádech. Přicházejí tam další údary od Muradova. Takže by další pokus o škrcení. Nemá to chycení, ale tady si myslím, že Brazilec je jako doma. Bylo to přes bradu chvíli? Bylo to přes bradu, ale Mak tam pořád otravuje. Myslím si, že Brazilec si tohle to nenechá chytnout. Celá minuta do konce prvního kola, kde se opravdu dělo spoustu věcí. Stále záda a teď si přetočil Brazilce. Pořád je na zádech, to takový klíště, který bije pořád. A tohle jsou tvrdé lopty, které teď inkasoval De Olivera. Ale mrká na nás tady. Máme ho tady přímo před pletivem a dává najevo, že mu to vůbec nic nedělá. Teďka si dokonce uvolnil jeden háček, druhý háček. A otočil se akorát. Teď se De Olivera vyhnul. Obrovské bomby, která tam přichází. Právě utek Hrobníkovi z lopaty, protože kdyby ho trefil Morero tím Další, takový byl hraný loket, je tady konec prvního kola postupně. Další, zápas bude pokračovat závěr. No tak tohle bylo tady kolo pár excellence a De Olivera ukazuje, jakože co? Já mám za sebou výkaz 50 zápasů. Ukazuje, že je úplně v pohodě. Nic já už neděje. Tohle prožil, já už jsem někde byl. Je to práce. Do 84 kg Mahmud Muradov. Edvaldo. Do toho dost, co oba předvedli. Jo. Ale jednoznačně první kolo jde za naším Machem. A potom asi není to. Neuvěřitelný, jak dokáže Mach vnímat informace z rohu ve třech jazycích, polštině, ruštině a češtině. Ale taky ještě bude potřebovat třeba angličtinu brzy. No, s tím si myslím, že má problém, protože když jsme spolu byli v Tajsku, tak to byl jediný jazyk asi, kterým nemluvil. Tak uvidíme časem. Kola. Je to, jak jsem říkal, z Macha se stala brutální mašina, bylo to vidět v tom Graven Pout na zemi na konci kola. Zábavný zápas pokračuje mezi Muradovem a De Oliveirou. Vidíme rozdíl koncentraci Macha a De Oliveiry. Mach je naprosto koncentrován. Machovýho rohu slyšíme ruky věr. Pravé ruky od Muradova. Ale Olivier asi učísne vlasy. Usměje se a jde dál. Ale pozor. No, ale je nebezpečný. Jak říká Mach, tak opravdu Oliveira je nebezpečný v každý minutě. Jaké každou chvíli zkracuje vzdálenost. Připravuje se sám na... Tady schytal krásný koleno. Zde se jen tak pousmál, to už je tradice v tomto zápase.
úsměv za úder. Tak aby to nebylo opačně, když se nemyslím, že by Muranov se usmál na Brazilce. Mach je koncentrovaný, ten se věnuje jenom tomu, co má dělat. Poslouchá rady. Úder úsměv. Tady škoda, že Oliveira umnul, protože... Pozor, takhle se usmál. Samozřejmě, pořád se směje. Ale Muradov má výborný pohyb, výborný pohyb. Oliveira zatlačí, Muradov uhne a jde si zase po svým. Myslím, že s přicházejícíma minutama bude Muradov dominovat, protože 40 let je opravdu dost. To se skutečně musí projevit někde a jasné, že to bude s přibývajícími minutami tohoto zápasu. Krásný uhyb, krásný sidestep. Ale Brazilec tlačí, Brazilec se nenechá ničím zahambit na to, že se žral tolik úderů a kopů, tak pořád tlačí, pořád je nebezpečný. Krásný low kick. Pozor. Tohle jsme už jednou viděli podání Mikea Venoma. Už rozdrtil beční kost Santosovi. Zase krásný uhyb. A Brazilec se snaží otevírat. Vypadá to, že... Ne. Nedoručí ho. Naopak. Naopak. A to převzal. Vzor a je nahoře. Ale Brazilec se zase usmívá. Nevěří, že někdo ví hlavou. Jako tohle. Nemyslíš vážně. Muradov přidává několik úderů na Solar. Olivera komunikoval trochu s rozhodčím. Chce vstát. Ještě něco přes minutu. To bude ale muset tady přečkat a vydržet. A znovu záda má Mach Muradov. To tam vyjde částečně. Blokuje ty nohy. Nenechá ho vstát. Jsem tak rozhodoval, jestli Rinek Čouk, anebo radši Gravel Bow. A protože ta druhá varianta vítězí. Druhá varianta sedí víc. Spokojně, odpočívaj, a dech, spokojná. Slyšíme Andřeje Košelskýho, jak radí svýmu svěřenci Machovi. Machovi podchránit na zuby, ale nic to nemění na tom, že si ho prostě strčím do pusy a jedu dál. Ani rozhodčí to má konce druhého kola, ale Mach Muradov ho dokončil a vítězí tady už po 16. kariéře zažívá úspěch a byl to skvělý kon. Zkoušel zajímavé kombinace, kolikrát si tam naskočil. Koleno, čistý. Takže uvidíme, je to naskočený koleno a lavenu. Ale klobouk dolů, protože bylo to docela, co dokázal vydržet. Tolika leté. A tady. Nebylo úplně na čisto, ale nádhera, krásná práce. A tady ground and pound, závěrečný. Vítěze tohoto duelu
Nicméně nyní poprosíme Macha, aby nás doplnil a šel tady do středu oktagonu, aby tak mohli plně oznámit vítěze tohoto zápasu. Kterým se stává ve druhém kole na TK